zlatých orů a prvotřídních kublenů. Koukejte, už to blízká na časy. Rozpínaš se, ti nejšavnější kůra. Jestli se nerozpíne, tak vám ukazí. Dobrý večer, dámy a pánové. Vy možná víte, že semaforu v těchto dnech bude 30 let. Kdybychom chtěli být přesní, potom tedy 30. října roku 1959 ve Smečkách byla premiéra první hry Jiřího Suchého a Jiřího Šlitra Člověk z kůdy. Život je! Jitka. Prosím. Přesadlová. Ono to hrozně utíká. Když jsme vznikli, tak Jirka Šlitr odhadoval, že budeme existovat 5 let, že jsme módní záležitost. Jan Werich nám dával 10, a najednou 30. Proč jsme vlastně vznikli? My jsme vznikli z takového generačního pocitu, abych tak řekl, z odporu proti banalitě tehdejší taneční muziky, což byl jediný zdroj zábavy. To jsme neproklamovali, to jsme jenom cítili. Ono je lepší mnohdy cítit a neproklamovat. No, jako vždycky znáš. Taky neošahejte to tolik, prosím vám. Tam už sejra je, prosím tě. Kočka, venku štikal pes. To slovo semafor znamenalo 7 malých forem. My jsme skutečně hodlali provozovat 7 malých forem. Měli jsme na to zdatné spolupracovníky. Jan Švankmajer dělal divadlo Masek, Ladislav Smoljak, divadlo pro děti, Jiří Srnec, svoje černé divadlo. My se Šlitrem jsme dělali muzikál a hudební komedii. Snažili jsme se o výstavy, o divadlo poezie. Nakonec ovšem veřejnost a publikum poctilo svým zájmem hlavně ten muzikál a ty naše snahy o hudební komedii. To by nám nejlíp řekl Horníček, kde pak je? Já se s tebou připít. To se nedá vůbec rovnit. Vůbec, fakt to je, víš, takový ty dobře. Profil divadla se nám začal vyjasňovat, měli jsme za sebou několik úspěšných premiér, ve kterých hrály hvězdy jako Pilarová, Matuška, Štědrý a další. Ale taky rostly potíže. Ty vyvrcholily tím, že nám bylo odebráno velmi elegantně samozřejmě divadlo pod záminkou, že nám ho zušlechtějí, ale zdevastovali ho a už nás tam do něj nepustili. Takže jsme se rozjeli po Praze a hráli jsme tam, kde nás nechali. My jsme byli soubor, který měl 14 budov po Praze a ani jedna nebyla naše ovšem. No a to vedlo ke krizi, ten soubor se rozpadl. No a tenkrát jsme se Šlitrem vsadili na vlastní síly, napsali jsme si hru pro nás dva a Šlitr se ocitl na jevišti. Hra se jmenovala Jonáš a Tingle Tangle. To, ať se nají. Děkuji. Na tváři já jsem se uhrančivě. Všim si to, ty neznáš klasický díla, ale Veroniko, pomoci. To je Jitka Molavcová. Jitka Molavcová, moje nynější partnerka po odchodu Jiřího Šlitra, vlastně se ujala téhletý funkce. Podobně jako Ferdinand Havlík se stal skladatelem po Šlitrově smrti. Měl k tomu tak trochu povár, poněvadž byl v semaforu od začátku a aranžoval všechny Šlitrovy písničky tak, jak vstoupili ve známost. Jiří Šlitr byl právník, já jsem byl grafik, Matuška byl sklář.
Pak přišla Urbánková, což byla ošetřovatelka. Prostě my jsme sázeli na neherce, programově. A za tím účelem jsme dělali vždycky konkurzy, kde jsme ty nadšený a nadaný a někdy taky nenadaný amatéry shromažďovali a vybírali z nich. Miloš Forman konečně o tom natočil film. Normálně šli jsme spolu městem, je spoustu jiných kolem nás. Tu naši tehdejší zálibu v amatérech jsme od těch dob trochu přehodnotili. Dneska dáváme šanci hlavně absolventům divadelních škol, ale nadaní amatéři mají u nás otevřený dveře dodnes. Pro kariéru každého zpěváka je důležitý start. A když říkám, že můj start byl tady v Semaforu, pak teda jsem měl dobré startovací bloky a hlavně dobré startéry. Dostal jsem tu i několik dobrých rad, jako například, abych to zpívání nebral tak smrtelně vážně. Tak jsem je poslechnul a nakonec, jak víte, mě vyhodili. Jdu jim teda za to všechno poděkovat a popřát, aby ta atmosféra tady byla vždycky taková, jakou jsem tady v zákulisí v té partě zažil já. Jiří Šlitr potom pracoval delší čas v zahraničí a já jsem tou dobou angažoval dva mladý nadaný hochy, Grossmana a Šimka, kteří vystupovali tamhle ve Sluníčku a byli moc dobrý. Ti si pak utvořili v Semaforu svou vlastní skupinu. Podobně jsem angažoval Josefa Dvořáka, ten hrál v Kytici po Lednici, dobře jí hrál. A ten si taky udělal svou vlastní skupinu, takže dneska jsou vlastně v divadle Semafor tři divadla pod jednou střechou. Každý se svou vlastní cestou, už nezávisle na té původní poetice, kterou jsme se Šlitrem Semaforu určili. Já jsem vždycky toužil po filmu, chtěl jsem dělat film. Divadlo jsem vlastně začal dělat tak trochu z nouze, protože bylo dosažitelnější metou, než byl ten film. A zajímavý ale je, že ve filmu se mě nikdy nedařilo tolik jako na divadle. Natočil jsem řadu filmů a žádnej se, abych tak řekl, nestrefil do mých představ. Těch 30 let usilujeme v Semaforu vlastně o jedno, o původní český muzikál, který se liší od toho broadwayského tím, že na to máme méně peněz, ale zase musíme vynaložit víc energie na nápady a na prezentování takové naší specifické poetiky. Jsme divadlem generačním, ale naštěstí musím konstatovat, že poslední dobou si k nám mládež nachází cestu čím dál tím víc. Haló? Jo. Běžím. Ať mi to kamarádi nesežerou. Jak asi bude vypadat ten semafor za dalších 30 let? To už se sotva budeme držet na nohou, paměť už nám bude vynechávat. Že bychom to potom přenechali těm mladým? Ne.